Policie! Policie! Haló! Je tu někdo? Haló! Haló, je tady chlap, jo? Leží! Haló! Pan Ter 522, provedli jsme vstup do obydlí, máme tady jednu osobu na dejmanou kouřem. Vytáhneme ho ven, ne? Ven, pojďme! Jo. Pojďte! Pojďte! Pojďte do prostoru, pojď ještě! Pojďte! Haló! Vnímáte? Vnímáte? Jo. Dobrý? Ale prosím tě, teď tady máme, vytáhli jsme osobu ven, potřebujeme dělat první pomoc. Haló? Já vás slyším. Tak se sedněte, jestli chcete. Záchranku určitě. Ale prosím tě, záchranku určitě, jo? Pane, pojďte, tady se sedněte. Ještě vědomí, nadechanej kouře, jo? Jedině ještě další v bytě. Ještě někdo další v bytě? Co se stalo? Sám nebo je tam někdo ještě? Co se stalo? Vy jste si něco vařil? Ještě druhá, pojď se mnou. Jeden, pojď se mnou. Jste spolu. Co jste dělal? Já jsem si vařil vozil jídlo. Jídlo. Vy jste asi usnul, ne? Zkuste asi. No,